Já jsem dostala marshmallow na vendo. Tože? Počkej, až uvidíš ten tvar. Počkej. Koukej. Ježiš, tak to je fakt divný. A já jsem Aki a vítám do dalšího Robloxu tady s Sendou. Čau. Dneska tady máme simulator, kdy budeme mít kladivo a třískat krtky do země. A má to tady extrémně nabitou hudbu a mně se to líbí. Nejradši bych tady dělala celou dobu tohle. Ne, nebudu, možná jsem tam budu jako vrtět hlavu do toho, do rytmu, ale jdeme se na to vrnout. Máme tady, u nás tady Raso. Nejede, jo, tyhle ty krtci, jo, ale v cizině to celkem jede takový na tom automatu, dostanete gumový kladívko a můžete třískat, jo. A to přesně tady děláme. Jako já jsem zrovna chtěl říct, že to je extrémně luxusní, jak má do nich flákáš, do těch krtků. Dostáváte za to peníze samozřejmě, tady na začátku máme úplně basic zastupku a zároveň nahoře, vlevo se nám přičítá kolik krtků, nebo on to je krtek nebo bobr, nebo co to má být teda? To je krtek, co ti leze ze země, krtkové, ale ne? Ale krtek nemá oči a takovýhle zuby. No tak tady je to takhle udělaný, ježišmarja. Dobře, hlavně tady třeba i surikat a to je úplně jedno, prostě tam je nějaká věc, do čeho třískáme. Tak tam vidíme i kolik jsme jich vlastně my už krtky zabili, je to takový trošku morbidní, ale je to tak. Zároveň teda i coiny, džemy, určitě budeme potřebovat něco, na něco džemy a zároveň nahoře máme vidět asi náš skill nebo level, a jsou to hvězdičky, už máme 4, to je celkem dost. A nežiny vlastně my celkem dáváme jako jim dost za ty 3 fláknutí, jenom 3 fláknutí stačí a zabili jsme je. Že to je cool, máme tady i pety, vypadá to, že pety budou asi takový klasický basic, což nám nevadí. Jdem se na to vrnout, kam bychom daily reward. Oh, mohla bych to dostat? Jo, Vendo, vem si tady tuhle tu krabici. Jakou krabici? Jo a jo, počkej, už tam běžím. Máme tady basic vajíčko za 25 coinů, nebo za 5000 vodní vajíčko. Proč takhle vodní? Oh, legendární, to vypadá divně. Ale dáme si klasický basic 25, to... Jak to říct, no to nám vůbec nevadí, to nám ani to nezjistíme, že jsme něco takového ztratili, sakra, otevří se. Máme teda asi králíka, nebo nevím, co to bylo. Rovnou se nám to i equiplo, což je fajn, a máme tady i Billy Boba, který, tak tohle byl asi nemám páru, já jsem teďka odklikla teprve, Billy Bob se jmenoval, jeho asi quest, nebo to, co povídal. A jsem ráda, že my můžeme mít jenom 2 pety. Ne, já mám 3. 3? Jo, tak dobrý, takže já mám hezky hnědýho králička, bílýho a druhý je taky bílý, já myslím, že je béžovej, tak nevadí, škoda. Máme tady další 1000 jsem dostala v rewardech, takže mám 2300. Daily spinner, jeden free, tak to si vezmu taky. Coin boost na 20, mám 25%, to je celkem dobrý, ne? To je fajn. To je v celku dobrý, já si taky myslím. Takže já to tady hezky utratím. Teďka natřískám prostě tyhle ty naše ty a budu mít už level 7. Teoreticky bych mohla jít už dál. Jako jo, no, já jsem si teďko koupil nový kladívko a půjdu právě dál. Já právě si ho asi taky koupím. Máme tady i ability show, což na to se rozhodně taky podíváme. Můžu si rovnou koupit za 2000 kladívko. Peru. A jdem se podívat do pršice a vážně mi teďka museli zrovna vypadnout sluchátka. Tak, ability, máme tady, jasný, my máme nějaký fireball, máme tady i nějaký se šípama, což stojí 500 gemů, 1500 gemů, 4,5 gemů, tak to je celkem fajn, jo, zároveň, teoreticky tady můžeme i koupit ty kladiva, to je dobrý, to je celkem fajn, že to můžete kupovat vlastně všechno a můžeš je třískat, proč si je nemůžu třískat teďka? Já mám to, že mi asi vypadl internet. Jo, všichni běhají na místě. Ne, teď už se načetl a teďka mi všichni bobři zmizeli. Já můžu s něčím pomoct. Mě to vykoplo. Teďka mi to ukazuje, že mám koupit vajíčko. Ono je blbý, že až teďka mi to začne ukazovat, co si mám koupit. Dobrý, no. Tak nevadí, ale získala jsem aspoň džemy za to, zároveň jsem tady dostala 50 džemů. Vendu to teda vykoplo, což vůbec nevadí, já mám teda jsem fakt... Tu. Ježíš, tady jsou nějaký ultra skvělý bobři nebo krci, tam byli se zlatýma křídlema. Furt ty dobři! Ježíš, no co, tak je to bobr králík nebo něco, jo, je to prostě něco chlupatýho se zubama. Dobrý, my jdeme rovnou. Kde seš až v jaký lokaci? Já teďka v té druhý jsem, prosím tě, teprve jsem šla. Aha, já už jsem trošku jako dál, protože tady jsou úplně gigantický. Jo, jako já už, to vidím. Jo. Ale vidím to a teďka jsou velký.
Ale na ty giganty, my máme asi stejný to kladivo, což jako, jo, pohoda. Někdo nám tady pomohl, že jo. Ježišmarja, ale tak jedu, klikej, holka, seš pomalá. Stejně je teda hrozně divný, že vej, prostě ty krtky do nich takhle mlátíš kladívkem, jo, prostě tady proč? Jo, tady to je na houby, já jdu tamhle. Tamhle máme goldový, ne, ten byl můj. A máme tady i double jump. Toho jsem si nevšiml. Žuž, a jo, můžu být rychlejší, aspoň musíš běhat tak pomalu, no. Přesně já si tak. Jdu koupit za už... 5000? Ano, přesně tak. Já chci taky, takže ještě tady poflákám něco, abych měla vlastně desítku. Jako 10 000, chápeme se, abychom si mohli koupit to rovnou. Uncommon! Mám nějakou rybičku. Jo, rybičku. Upřímně by mě zajímalo, jako, jak ty vodní tady můžou přežít, když jsou vlastně jako na souši, ale nad tím nebudeme jako přemýšlet. Je to hra. Tropical fish! Nevím, která to byla, ale to je jedno. Takovou oranžovou mám já. Jo, já taky. Tak to bude ona. A druhou, uncommon, ano, měla takový divný úsměv, měla. Dáme si, můžu tady rovnou dávat, ne, musíme to teda klikat, to má 225,30, jasný, tak rozhodně se vyplatí teda něco to novějšího. A jdeme dál teda na další zabíjení. Zase já potom to zvíře. No. Počkej, já teďka koukám, to nějaký portál? Ne, to není nic. Já potom potřebuji totiž 30 000, abych vůbec mohl do další lokace, což ano, je docela dost teda. Což je, ano, přesně tak, docela dost. Tyhle, tady se spamnuli nějaký divný černý. Nevím, černý? Jako, ne, jako nejsou asi černý, ale vypadalo to jako černý, že vůbec nešli jako zabít, víš? Že jako mají strašně, nevím, no, prostě divný. To je jedno, na tím budeme zase přemýšlet. Zase našetříme 5000, aby jsme si teda mohli pořídit toho posledního za 5, což už mám teďka. O, tady je nějaký bílej. Nejde zabít, my ho chceme zabít, ale. Ale vezmeme tady zlatýho, protože to je rychlejší, že jo? A teďka už zase je v cajku. Ježiš, no tak tomu nerozumím. Jdem koupit prostě to vejcem. Radši takový to. Takový to, když si nevíte s čím a jak rady, běžte si koupit vajcem. Takže tak, doufám, že už by to mohlo být něco lepšího. O, modrou fišku mám. Fišku? No, modrou tak aspoň rybku. něco lepšího. No, je to jako horší než ta tropika, ale furt má to 150, takže je to prostě skvělý. Já bych si jako rozhodně teďka chtěla našetřit na lepší kladivo, protože co si budem, lepší kladivo je lepší kladivo. Logicky, že jo. A zároveň bych teda se chtěla aspoň dostat do sakurovýho lesa. No to je ten za 30 000, ne? Ano. Právě do toho bych se chtěla dostat, takže musíme našetřit na lepší kladivo, aby jsme mohli dostávat lepší peníze. Zároveň, abych teda mohla, protože mně přijde jako takový jako zbytečný na ty větší ty týpky, jako je Venda, protože je nezabiju sama, každý mi to akorát vyžere, jo. To se ti vůbec nedivím, že tam furt jeden týpek se snaží vyžírat, ale já to, když do toho klikneš, ježišmarja, mám maky nějakýho narvala. Ježiš. Okay. Dobře, no takže když do toho klikneš ty první, tak on ti to vzít pak nemůže. Oh, jo, takže tak to je cool. V pohodě. Tak, to je celkem dobrý vědět, si myslím, že už na začátku, ježišmarja, to je nějaká potvora zase. A hele, my se rovnou, víš co, že se můžeš i teleportovat? Ne, my se můžeme teleportovat, okay, to nic. Go to shop, ty můžeš rovnou dávat i go to shop, tak to je dobrý. Za 7 000, za hele, víte co, já si našetřím, můžeš to křížkou, jo, já musím odejít. Za 15 000 já si našetřím na to další kladivo, takový zajímavý je, skrz to, že má takovou jako vysunutou část, nebo jak kdyby měl kolík na té druhé straně. Kolík, dobře. Ne, jako fakt, mám tam toho nějak danýho hodně. A já chci ale tohle kladivo za 15. Čum teda toto je hustý. Trošku to vypadá, jak kdyby to bylo z nějakého meteoritu zelenýho. Už máš kladívko za 15 000, jo? Já už mám kladívko za 15 000, takže tak. Ty kráso, tak ty jedeš teda, já mám za 7,5 teprve jenom. O, tak to na to jsem já kašlila, to jsem si nekupovala. Já jsem rovnou právě našetřila na těch 15, takže tak. Myslím si, že jako když budu tady, tak v celku se mi, ale občas mi přijde, že prostě ty bobry nemůžeme zabít, ale to nevadí, teda krt. Podle mě to je kvůli tomu, že do toho už někdo klikl, víš, takže jako jo, to nefunguje. Jo, je to možný, jo. Je to možné, už mám 10 000, takže už jenom 2/3 a můžu jít teda do sakurového lesa. Já zároveň teda jdu zkusit i teda tady ty obří.
A dobrý, zůstávám tady u obřího, protože teďka to můžu zabít úplně lehce do prčic. Asi budu jenom tady na té jedné straně a prostě to. Ale jako upřímně v té malé zóně, vendo, kde jsou ty mrňavý, tak ty peníze rozhodně chodí rychlejš, protože se jich tam spawnuje fakt extrémně hodně. To fakt, tak já jdu teda vedle, no, uvidíme. Fakt běž vedle, vypadí jo, se tam. Jo, tam začínám klikat a rovnou prostě automaticky zabíjíš, že jo? Ano, jo, tak protože to je možná se toho tam spawnuje hodně, no. Ty krásu, tak tu už mám skoro 30 litrů, ty jo. No, jsem ti dobře poradila, co? To teda. To teda, jinak kolikátku level máš nahoře? 21. O, já taky. Teď 20. Tak, jdu do další lokace. Mně chybí 4000 a jdu taky. A kolik jsi zabil už těch bobrů? Už můžu jít do další lokace? Jo, 55. Já 200. Ty jo, no tak to máš tam z té lokace, no jak rovnou jsi tam kliknala, 200, no. Ano, přesně tak. Jsou tady nový vajíčka, ještě tak hezký, tyhle ty lampy se mi vždycky tak líbily. Jmenu to je mám velkýho. Za 20 000, kde jsi zase ne. Já jo, jsem jistě koupil toho z Revardu. Jo, jo, počkej, tu mám, toho mám taky. Ježišmarja, my tady máme makity, máme tady asijský bobry. Nebo bobry, protože říkáš, že řekl už bobry, bože můj. No, krtky, bože můj. Krtky, ježiš, ale teda jako mají hodně velký damage, ale zároveň čumte na ty peníze, jak jdou. Wow. Ježiště, dobrý. Se to teda moc jako nespadlo, teda nevím. Ty vole, mě z toho jdou úplně prachy jako prasa. What the fuck? Já už mám 30 tisíc. Čím to je, že mě je vůbec nic? Jo, tak to nevím, no. Teď mám desítku, teprve. Já už mám 40. Možná toho, že máš lepší to kladivo, že dáš větší damage, tak ti to je rychlejc, jo, no. Jo, jo, to bude ono, to bude ono. Já chci našetřit na těch 50 tisíc, abych si koupila to druhý vejce hned za 50 tisíc a zajímá mě, co tam dostaneme. A nejtežku divný, že jsem měl desítku a teďko mám zase 8,9 na jednou a to jsem jí se koupil. Jo, mně taky přišlo, že to tam jednou se mi snížily peníze. Ale nevím, to ale... O, ježiš, já mám koalu! Hovno! Koala je druhá, ne. Ale to vůbec nevadí, ale je kouzelná, čem to na to, kde je ta koala? 31 tisíc, o můj bože, Vendo, pak si koup hlavně vejce, jo, protože je to fajn. Já, čestá! Já mám koalu, to je ten, o, hustý, počkej, ne, ta už moje nebude, sakra. To je bude moje, hezky, děkuji. Tak teďka už musíš dostanu? Mít hodně peněz, ne? Ne, 13 tisíc. Tyba, já nevím, jako, proč z toho nedostávám skoro nic. Jo, tak to ti taky neporadím, ale mě ty prachy jdou krásně, což a to už mám rád. I lepší kladivo než ty, už mám tak. Růžový. Já chci taky růžový kladivo. Je za 17 tisíc, prosím, další jo? Česta, počkej, tak s vámi, a další jo? Nevíš za kolik je? Jak to mám vědět, to nemám ještě odemknutý. Dobře. Já si našetřím za těch 50, kdyby náhodou, až tak si teda koupíme nové kladivo. WTF, teďko jsem tam viděl, měl jsem 28 tisíc a najednou... Nemáš 25. Nemáš 20. Prostě co to je, proč najednou mi prostě berou peníze, halo? Hele, máš za 17, za 35 a za 45 tisíc. Kupuju rovnou za těch 40 tisíc. Oh, ale tady goldovej. Já chci goldovýho. Oh, můj bože. Já jsem získal chipmunka. Ježíš, tak to musí být taky kouzelný. No, takovej normální, ne, nic moc. Oh, ale i tak, cool. Hele, když lidi, tamhle za si mě... můžeš udělat zlatýho. Top, jo? Tak zbytečný za tím. Za mě je to top simulátor, rozhodně si to zahrajte a zkuste mi napsat do komentářů, pokud už jste nějaký tenhle ten simulátor nebo tenhle ten přesně daný už jste znali, anebo jsme vám ukázali teprve my. Já jsem dostala marshmallow na Vendo. Cože? Počkej, až uvidíš ten tvar, počkej. Koukej. Ježiš, tak to je fakt divný. Dobrý, já to tady asi nebudu přehánět. Počkej, ještě ne, dobře. Počkej, chvilku, otvírá se. Co to je, to je koala? Jo, to mám taky, tak, ale to je kouzelná jako. To má 31 tisíc strenčky. Jo, mám koalu. Chceš říct, kolik má ten marshmallow? Ne, nechci to vědět. 95 tisíc. Běž do hajzlu. Ale já jsem si tady získala nějaký XP, mám skoro 26. level, což je mega, mega hodně velký. Další lokace stojí 2,5 milionu, tady máme, já se podívám, jestli ještě jsem teda úplně, tady máme teda veliký, což jsou, a tady jsou ještě větší, ježiš, čumte na to, on je větší než já. Cool. A očividně ty petové zároveň sami útočí. Čumte na to, že já tomu vlastně nic neklikám, nic a zároveň tomu teda zároveň útočili sami, sice jsme to neviděli, ale útočili. Mě teda vůbec neútočili, tak to nevím. Ne, ono to nic nedělám, nebo stačí jenom kliknout? Jo, já vůbec má někdy nevím.
tak nevím lidi, fakt nevím, ale předtím to útočilo samo, akorát my jsme to neviděli, no nic. Já doufám, že se vám to líbilo, je strašně jasné, asi ještě dneska zahraju, takže tak, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.